Čus, Švrýka, a dneska do Švrýk z našich kouzelníků z Minecraftu s Maky. Čusí. Dneska Maky hned tady na začátku, teďko před chvíličkou tady naměřovala, že rychle mě porti, že jo? Co jsi tam našla, řekni, jakýho dinosaura prej? Dinosaura, ještě jsme ho neviděli a je to vlastně tady kousek od našeho, vlastně od našeho jako domečku. Tak víš, jak je tady takový ten zelený krásný prales, kde je to fialový dřevo taky? No. Tak tam byl červený, už ho mám. Máš červený, vypadá jako dračí ovoce, pokud jste někdy viděli dračí ovoce vevnitř, tak je přesně červený s fialovou, jakoby, mám ho u sebe. No, jsem tady. Já myslím, že máš toho dinosaura. Je to... No mám ho. Oh, aha, on po tobě. No jde. Já ho zabil. Co chtěl vidět? Proč jsem z něho dostal jabka? To je dobrý. To je trošku divný. No, okej. Okay. Nicméně, dneska, co lidi budeme dělat, nebudeme tady zabíjet dinosaury, teda Maky možná, jo, protože ta půjde samozřejmě na nějakou zase obchůzku, jako jí znám většinou. Já dneska se budu věnovat Evilcraftu, takže potom stejně Makinu budu muset jakoby nějak zavolat, protože budu potřebovat od ní trošku krve. Viď? Jo. Prostě jednoduše dneska budeme mít Evilcraft, ve kterém vlastně my budeme do sebe vpichovat jehly, jo, fakt to zní divně, ale budeme si muset vytahovat ze sebe krev, protože tu budeme potřebovat právě na nějaký určitý věci, na nějaký určitý pokusy, který tady dneska budeme dělat. No v podstatě jo. Takže dneska se do toho vrhneme, jsem osobně dost zvědavý, co to jako všechno bude, protože ve finále bychom si prej měli vytvořit nějaký jako koště, na který můžeme lítat jak nějaký čarodějnice. Takže uvidíme a pokud se vám bude velký líbí, hoďte samozřejmě like, jako vždycky. A jo, můžete mi dohodit i samozřejmě třeba i follow na Instagramu, bude to velmi se rád lidi. No, pojďme se do toho vrhnout. Já tak na začátek jsem se na to koukal a my potřebujeme hned na začátek teda udělat to, že máme sebrat 16 dark gemů. Což my už jsme teda dávno splnili, to už myslím, jak jsme právě kopali v nějakých těch dolech, tak to jsme splnili. A pak si tady asi nejspíš máme vytvořit nějakou knížku, kterou vytvoříme pomocí toho, že si vycraftíme černý jablko. Je to fakt divný. Aspoň mám teďko ty jablka, že jo, co si budem. Vidíš. Vlastně vytvoří se to pomocí toho, že vlastně vezmete jedno jablko, dáte ho vedle toho dark gemu jednoho, který jako tam mám. A mám černý jabko. Tada, jo. Task to complete. A jo, to vypadá jak bomba. Bomba. No a ve finále, teďko co mám udělat, takže to jabko mám dát random mobovi, aby ho sežralo. Dobře. Teď jsem to dal praseti, to prase chcípá. Ježíš chudá. Je mrtvý. Yeah. Ježíš, mi se tady něco spavnuje. Jo, jaj, to bych nechtěla, já jsem našla strašně svou dimenzi. Tohle je fakt divný. A že by se něco dělo? Ne, jako bez legrace, ono se tady něco spavnovalo a nic se už neděje. Takže to je asi nejvíc divný, co se mi teď jako dělo, jo. Takže teď jako v tu chvíli teda nechápu, protože vím, že to tady bylo nějak napsaný, že právě to mám tady takhle jako někomu dát. From the result of a book. Jo, počkej, že možná tam mám asi mám hodit mu tam jako tu knížku a mně se právě jako ta knížka předělá právě na nějakou speciální knížku. To by možná mohlo fungovat, takže počkej, já si vezmu možná jednu knížku a zkusím to teda tím pádem znova. Udělám si teda znova jablíčko černé. Chceš to ochutnat ty? Upřímně, hele, ne. Neškoda. Ale mám tady random koně, jo, tak random koníku. Random koně, chudák. On to nechce, to je zmetek. Tak musíš jiný, tak ovce tam máš kousek. Jo, anebo random prase, tady jsem ještě viděl někdy, jsem šel. Random slepice, dobře, tak slípko, prosím tě. Je, jsem nechtěl, ale na, vem si to. Tady máš jablíčko, tak. Puťa. A prosím tě, to mám tamhle hodit. Ha, jo, fakt, že mám knížku. Aho, pecka. Jmenuje se to Origins of Darkness, ta knížka. A ta by mi měla jakoby popisovat všechny věci, všechny praktiky, co vlastně tady budeme moci dělat, jakoby kraftění a všechno možný. Takže to na jednu stranu je docela jako fajn, mi přijde.
A nevím, jestli tady potom někde bude právě to, že můžeme potom i lítat na tom koštěti. Hele, broom jo, broom basic, jasně. Mm-hmm. I teda jako kraftění a podobně. Jo, to bude docela zajímavý, to potom nějak jako pořešíme, ale to koště budeme na 100% dělat jako by poslední věc, protože to je jako poslední věc v tom kraftění, takže v tuto chvíli to zatím jako zatím dělat nebudem. Takže tady jako spavnu se možná slepici? Ne, nespavnu, jsem hodil vajíčko. Nevadí. Já jsem došla někam, kde absolutně, strašně s kým bajom jsem objevila. A teďka jsem našla, jakoby je tady všude okolo moře, ale prostě na té mapě tak krásná voda, jakoby to světlé modré moře, a našla jsem želvu. Tak je zabij. Proč? No, budeme potom potřebovat do jednoho modu. Dobře, chudáci. No, chudáci. Hele, vytvořil jsem teďko jehly. A my musíme teda vytvořit právě teda si nějakou tu jehlu, nějaký ten blood extractor. Musím použít ten dark gem, potom nějaký klasický prostě sklo. Nic máme jsem sklo. Z nich nedostala. Aha, tak to je docela naprt. Jenom tu seagrass. Hele, i to se hodí, si myslím. Hele, já ti udělám teda taky jehlu, jo? Dobře. Protože ty to budeš taky potřebovat, za chvilku si taky ty budeš opichovat. Doufám. Tak. Dva blood extraktory mám. Jeden si rovnou vezmu, anebo... Hele, já ho možná nemůžu. Nemůžu se píchat já sám. Možná jestli náhodou... No, jestli to náhodou nebudu moc tak dávat... Tak mě portím. Počkej, schválně. Makoušek, Vendali, hele, tady máš svoji jehlu. A já si jenom říkám, jestli tu jehlu nemám dát na... Hold in... Sebral už krev ne, nějakou? Nic. Ne, ty musíš někoho zabíjet, myslím, a ona se ti bude plnit. Já už teďko taky nevím, tady shift in rato kliktu. Jinak. No. Co jsem našla? Boží dřevo a boží grás. To dřevo, nerozkraftí to, ale koukni se jenom, jak se rozkraftí, jak vypadá. A nerozkraftí to plus. Ukáž. Jo, backplanks. To je hezký, to vypadá pěkně. Hele, tak já to jdu vyzkoušet na nějakém praseti, nebo tamhle máme spoustu krav, jo. Tak já to jdu schválně vyzkoušet. Jestli to bude teda fungovat, protože já si myslím, že by to mohlo fungovat. Nevím, proč mám na sobě blindness, je taky divný. Hele, takže, kravičko, ty pojď. Nic. Počkej, tak tohle je fakt divný. No možná musím jít dovnitř za nima, protože takhle přes tohoto to možná nejde. Takhle. Nemusíš někoho zabíjet. Tím dostávám teda, no a nedostávám to tak... Někoho zabij. No. Mečem. A tím, že ho zabiju, tak dostanu z něho krev, jo, mi chci říct. A jo, fakt, že jo? A 387 mám z jedné krávy, tak to je dobré. Tak jdu pozabíjet krávy? Nech mi je to. Pak je můžem zase rozmnožit, nechceš? Potřebujeme tak krev. Tak dvě mi tam nech. No, to právě, takhle to vidím, no. Že to dvě ti tady nechám, to je mi jedno, hele, tady pozabijím všechny, hlavně potřebujeme aspoň toho, když tak ty stejky, že jo, to beru. Tak, krabičky, na, šup. Mě by zajímalo, jestli to funguje i z nějakých monster. Hele, to těžko říct. Hele, nechám ti tady tři, jo, abys to takhle měla rozmnožený. No, abys jako neřekla, no. Přesně tak. A jo, hele, mám teda, kolik mám krve, já jsem schopná pojat, 1848 z 5000. Nevím, jestli to je hodně nebo málo, ale je to dobrý, jakože jsem tady aspoň takhle tohoto povraždil. Tak proč teďko zkusit ty monstra? No, teď já hledám furt nějaký monstra. Jo, anebo mě napadlo, že můžeš jít dolů, že jo? Jakoby hele, našla jsem další village vesnici asi. Takže vyvraždíme vesnici? Ne. Jsem teďko tady zabil koně. A, ale teda ne, že ne. Maky, kůň mi dal teda jak hovado teda. Tý krve, takže já jdu na koně. Koníku. Další mrtvej kůň. No. Hele, mám tady zombíka, tak zkusíme zombíka. Okej. Okay. To jde je. Zmizel. Víte, on chrápe? Okej, okay, už chrápat nebude. Teď se mi to laglo, okej, okay, pěkně. A už mám 3600, mám se chvilku úplně skoro plno. A funguje to teda na zombíky? Nevím, ještě žádnýho nemám. A já myslím, že bys nějakýho zabila. Ne. Je hrozný. Okej, okay, 4400, už mám skoro plno. Já to chci mít úplně kompletně naplnit, takže já tady zabiju ještě nějaký tyhle ty sépě.
Ty jsou jaký nejjednodušší, že jo? A už mám plno, Maki, mám plno, takže já se vracím domů. Já jsem tady pozabíl ještě sépie, takže super. Jo. Aspoň jsme z nich získali když tak to černý barvivo, to se taky celkem podle mě bude hodit, když tak někdy do budoucna. No a co vlastně v tu chvíli? Já teďko teda, ne že ne, mám stejný problém, jako jsem měl teďko před natáčením, Maki, zase nemůžu běžet. Nevím proč a neustále mám blindness. Trošku jako si říkám, že VTF proč. Řekla bych, že z Monster dostáváš. Jo? A hodně nebo málo? No, podle mě, teďka jsem dostala takový 5 kg. Tak to je docela dobrý na jednu stranu. Jinak teďka, já jsem v lese a normálně tady letělo něco, nějaká světluška, a mě to tady svítí. Pěkně. Hele, tady mám taky zombíka, tak já ho taky zabiju, i když já teda nemám teďko jako plno. Mám plno, takže moc mi to jako nepomůže. Tak či tak, hele, já už teda mám ten první quest teda hotovej, takže já bych šel teda na další věc, což je Blood Stars se to jmenuje. Mám vytvořit Dark Power Gem, což je gem vytvořený z krve a zároveň těch evil, nebo dark gemů, no chápem se. Jenom teda na to koukám, že já budu potřebovat, ale nejdřív si vytvořit samozřejmě nějakou furnensku na to, nebo nevím, jak to mám tím pádem vytvořit. Jmenuje se to Blood Infuser, jo. Mm-hmm. A ten Blood Infuser vytvořím pomocí Blood Infusion Core a nějakýho cobblestoneu. Blood Infusion Core, VTF, díky tak furt do klečka, tak jak to mám sakra vytvořit? Fakt jako teďko nechápu, tohoto je vážně divný. Jo, já už to teďko tady čtu, ty kráso, já už vím, jak teda vytvořit tady tuhle ten Dark Power Gem. No to je docela jakože takový, no, fakt jakože zajímavý až divný. Prejde teda ten Blood Extractor mám držet a dát prostě položit to takhle a mám do toho hodit tyhle ty gemy a oni se mi prostě přetvořej, jo. Což je, no fakt divný, Maki, potom se nedív, máme tady úplně totálně všude krev, jo. Úplně totálně všude krev tady je, jo. Takže tohle je fakt divný. Já jsem teda do toho teda hodil tyhle ty, ale... Já už to mám taky plný. Jo. Mě je zvláštní, že mě se to teda nepředělalo, takže to je trošku jako zvláštní. Tak VTF, že bych to dělal blbě? No, nedivila bych se. Maky, no. Sorry, ale tak... Ne, jakože já jsem to přesně teďko dělal podle toho, jak mi to tam jako psali a nic se jako v tu chvíli jako neděje, jo. Jako normálně prostě jako kdyby si chtěla rozlejt vodu, jo, tak prostě rozleješ krev tady, jo. Takže je to fakt divný, bo to mám takhle dát. K mě napadla jim taková jako ještě jedna věc, že bych si možná udělal jakože nekonečný zdroj krve. Že bych normálně hodil krev prostě do 4x4 díry a tam bych teda naházel když tak ty dark gemy a třeba to něco se jako vytvoří. Takhle, 1, 2, 3, 4, super. Prej ta krev prej, že stvrdne, takže já tam teda naházím tyhle ty dark power gemy. Nebo co to sakra je. A budu tajně doufat v to, že se mi to teda jako přetvoří. I když těžko říct, jestli se to někdy přetvoří, jo. Já jako fakt jako nevím, jestli se to... Má, no mělo by se to přetvořit, že jo? Jak se ti líbí ta krev, Maki? No, je to celkem hnus. A jak to, že to je hnus? Díky, to krásný. Počkej, udělalo se to? Neudělalo se to, mě se ty dark gemy se maximálně takhle jako zase udělali, jenom do toho samého, co jsem předtím měl. Tak VTF? Já fakt reálně nevím, jak to mám teda tím pádem jako udělat, že to tady vždycky takhle vyhodím. Že by? Ne. Jaha, tak má už ta krev fakt jako že to, ona stvrdla už jedna, Maki. Jaha, hustý. Čuž na ní, nebo jestli chceš vidět. No, máte jeden kus tý krve, je prostě stvrdlej, jmenuje se Hardened Blood. Tohle je fakt divný. Takže asi tam opravdu musím dát ty dark gemy a držet je tam jako nějakou určitou dobu. Tak já počkám, než se teda ten jeden teda jako nějak předělá. Doufám v to, že se předělá, protože my potřebujeme ho minimálně na ten quest. Tak konečně se mi podařilo vytvořit ten dark power gem. Bylo to teda docela těžký. Bylo to o tom, že musím dát pět tý krve nějak který po pořadě a pak tam jednou hodit tenhle ten dark gem a on se to potom předělá. Já jsem furt očekával, že se něco stane a bylo to takový divný, ale už ho mám, takže to je super. A teďko, Maki, musíme udělat tu stvrdlou krev. Tu jsem tady celou dobu nekopal, protože no, prostě jsem to potřeboval něčím udělat tohleto. Takže, jestli máš tady tu píchačku, no. tak to tady prosím tě někam plejsni. Jenom to prostě plejsni, někam tu krev, klidně víc.
Ona, ta krev, by měla teda za chviličku sama o sobě zaschnout. A prej stačí, když budeme mít ten krumpáč se silk touchem, což v tu tam jenom 4. Máme, to vůbec nevadí, tak abych to nechal. Tak ona ta krev by měla za chviličku teda stuhnout. A já bych teda s tím silk touchem bych to měl teda vykopat. A měli bychom mít teda další věc, co máme mít tady do tohohle questu. A potom ještě tady mám teda nějaký, že Blood Infusion Core. A to uděláme pomocí teda toho Dark Power Gemu a Hardened Blood Shardu. Tož ten Hardened Blood Shard to bude právě tady z tohohle. A hele, tada, super, mám to. A tady ten Hardened Blood my můžeme, myslím, že rozkraftit, teďko se přiznám, že nevím. Ne, vypálit to musíme, ok, normálně v klasický funensce. Takže já to tam teda hodím, jenom teda potřebuju od někud nějaký kout, takže odsud třeba, díky. Necháme to udělat, já si tady rovnou vezmu rovnou další krev, tu stvrdlou, ať se taky udělá. A máme to, super, skvělý, task completed. A já teda ještě udělám teda tu poslední věcičku, což je tohle. A celý quest máme úplně kompletně hotový, děkuji. Tak, já si za to vezmu teda ty expy, ty krásy, mám 20 expů zase dalších. No a teďko si můžeme vytvořit teda pro nějakou furtensku nebo čestku, co jsem tak z toho pochopil. Kterou budeme jako asi nejspíš plnit právě tou krví, co jsem tak pochopil, je to fakt teda jako divný, ale asi nejspíš to teda budeme potřebovat. Takže já si vezmu klasický kobl, nebo něco takového, co tam to můžeme použít a uvidíme, co se teda jako stane, když to teďko vykraftím, takže skválně. Takhle, ano, Blood Infuser. Tak, mám to. To bychom možná mohli položit tady rovnou vedle toho, když máte fakt divný, čuč na to. Ježiš, to je hustý. Líbí se ti? Jo. A do toho můžeme dávat vlastně tu krev. Jestli tak chceš. Když dáš noc, tak můžu jít zabíjet. Já jsem zrovna teďko ti chtěl říct, jestli chceš, můžeme teďko jít si naplňovat, protože já už taky mám málo. Maki, já mám toho jockeye, já jsem tady měl. Jo, hustý. Ten je hrozně rare, že jo. Nice. OK, hele, já mám asi plno. Skoro plno mám a já jsem získal nějakou knížku, tady. Jinak ještě vlkodlak tady na mě zautočil, kolik mám, už to skoro mám, 4600 mám, jo? Už to skoro bude, ale už jdu jaký směrem tam. Koho tu tady mám? Vám upíry tady mám nějaký dva? Aspoň je využiju na krev, pojďte sem, vy budete nacucaný. A taky, že byli, mám plno. No tak jo, pojďme teda se vrhnout zase znova teda na krev, hodíme to tam, uděláme si další ten Dark Gem, abych udělal teda i tu čestku. A co mám teďka dělat, mám jí tam dát zase sem? Jo, klidně tam dej tu krev takhle, nějak to tam prostě naházej, já tam hodím ten Dark Gem. Tak, ha, už se to udělalo. A vlastně teďko bych měl teda vytvořit podle všeho ještě teda tu čestku, a to máme jakoby další quest hotovej. Aha. Takže tohle a čestka, ta se dělá podle mě ze dřeva? Jo, ta se dělá z plenků klasických, takže si vezmu jen plenky. Tam dadada, blood čestka. Tak hele, hodím to hned vedle toho, ty to vypadá taky pěkně. O, a ona v sobě má jakoby i tu krev, zajímavý, že jí má jakoby, že jí v tom můžeme jako mít. No, je to jaký zvláštní jako řečený. Jinak, teďko něco pro tebe, Maki, jdeme si vytvořit Undead Sapling, takže budeš mít nemrtvej strom. Těšíš se? OK. Já jsem čekal z nějaký nadšení, víš. jo, jako nadšená jsem to, neříkám. Undead Sapling uděláme pomocí toho, že potřebujeme Dead Bush. To je takový ten starý mrtvej strom, víš co myslím? Jo, jo. Ten se dá nejlépe najít na poušti. Máme někde nějak v blízkosti poušť? Pořádnou poušť asi... Jo. Nevidím. Já nevidím třeba. No je daleko. Směrem vlastně za barák, nebo jak máme ty postele. No. Nakoukneme. Tímhle tím směrem, když přeplaváme moře, fajnou, tak tam je vlastně poušť. A vlastně vypadá to tak, že tam je i nějaký dungeon. Zajímavý. Pod vodou. Tak to je docela fajn. Tak jestli chceš, můžeš se tam vrhnout. Já tady bych mezi tím ještě udělal nějaký quest a pak bys na tebe portnul. Jo, já jenom si vyklidím čestku, teda, no, chápeme se věci. Chápu. Za sebe.
Jo, ale teďko tady koukám, že potom budu potřebovat ještě nějaký ty plenky z toho, abych teda mohl tvořit něco dalšího dál. Že třeba nějakou úplně obří prej velkou blood chestku si můžu vytvořit, ale to potřebuju právě ty nemrtvej strom. Nevadí. Stripping enchantments with my own blood, co to sakra je? To zase tady máme nějaký purifier. Potřebuji dark block, blood infusion core, ten máme, to není problém, tohoto máme taky, tak jo, tak to, why not, tohoto můžu vycraftit, takže to taky není problém. Tak já jdu. Dobře, pěš maky, utíkej, užívej si to tam a hlavně neumři. Chvilka klidu bez tebe. Cože, okej, mám ten purifier, nevím co to sakra je, jestli do toho mám teda jako dávat tu krev, nebo jako co to sakra, ale uvidíme. Třeba do budoucna to potom nějak jako zjistíme. Pak tady koukám, že about them vengeance spirits, takže můžeme asi něco, nějaký duše tady mít. Nevím. Je to fakt divný, když tady toho ten boxík zrovna máme, tak teda nevím. Jinak, mám se teda rovnou Maky podívat na ty košťata? Jo, můžeš se podívat, já ti za chvilku řeknu, aby se sportnul. Dobře, tak já se na minutku teda podívám na ty košťata, tady mám teda Origin of Darkness. Potřebuju Dark Stick, ten se vytvoří to je zase všechno jenom z toho deadbushe podělanýho. Ale pozor, na ten deadbush potřebuješ nůžky, takže já ti vytvořím nůžky. Mám nůžky. Jo, tak dobrý, já už myslel, že je nemáš. Dobrý, tak to nepotřebujeme tím pádem vytvořit další. Stůj! Stůj! Ne, na nikoho se nečeká. Ani teď? Kurňa! No tak! Ty zvedku! Vidíš to na té mapě? Tady pod toho vidím, no, je to fakt velký teda. Na té mapě to máš fakt jako celý vyobrazený, ne? Jo, tady máš tu poušť. Jo, tady jsou všude ty deadbushy, takže jestli chceš, vezmeš 2-3? Jo. Potřebuji ty tvoje nůžky právě, víš? Jaha. Já nemám. Jsi říkala, že je nemusím dělat. Já je měla. Neříkej mi, že nemáš. Nemám, ale já je fakt měla. Dobrý, ještě, že mám u sebe iron. Já bych se z toho zbláznil. Já jsem dělat u sebe. Ale fakt jsem je měla, protože jsem dělala baráček v tom... No. No. Ve Village vesnici. Dobře. OK, takže to teda máme vyřešený. Jenom tady teďko koukám, že teďko můžu dokonce sbírat i nějaký, ne že perly, ale perlorodky z toho písku. Jo, ne, to můžeš by to vykopat. No, já teďko tady kopu, ale sice to kopu krumpáčem a to mi vůbec nevadí. Ale vůbec třeba nevím, k čemu to je, ale vím, že to je k nějakému questu, protože vím, že tady máme potom questovou linku, která se jmenuje Turtlemancy. A potom to takhle tady musíme sebrat jich konkrétně 32 jich musíme mít, jo. Ty jo. No, to bude ještě potom dlouho na tohoto sbírání. Nic, já jdu domů. Tak jo, už jsem teda doma a já jsem teda na to koukal snad, jakže se teda dělá právě teda ten strom. Ten strom mám tady a ten mám dát teda do toho blood infuseru, ale zároveň tam teda prej mám dát i nějakou teda tu krev. A blood infuser je teda tohle. No jo, jenže jak já tam teda dám nějakou tu krev. Budeme mít rajčata. Oh, pěkně. Tak doufám, že nám k něčemu budou Maky. Snad jo. Hele, mám tady mám kus krve, jasně. Tím pádem teda dám do toho. Aha. Teď tam dám teda ten deadbush a on se teda jakoby vypálí v podstatě, když to tak blbě řeknu, nebo prostě se namočí v té krvi a vytvoří se nám z toho teda nějaký ten stromek. O, pěkně. Takže deadbush Maky mám, vytvořený na undead strom. Skvělým. A rovno to tady někam placenu a musím chvilku teda počkat, aby to teda vyrostlo, když tak si vezmu asi ty klasický bone mealy, aby jsme to teda nějak jako dořešili. Jinak, znova jsem tady našla, když jsem došla na konec té pouště, tak tady pak biom s baobama. A víš, jak jsme jednou našli, nevím, jak jsme někdy prozkoumávali, takový to, jak tam byla, jo, jak jsme potřebovali vičku. No, na tu vím. Knížku nějakou. A jak tam bylo o kousek dál, takový ten šmerek stvenu, jak to svítí do vzduchu. Beacon. Beacon, jak byl ve vzduchu. No. Tak tady to je taky. On tady je dost celkem často, ale vůbec nevím, k čemu to je, no. A, hele, stromy vyrost. Pěkně. Super, tady mám zelenýho dinosaura. Zelenýho dinosaura. Hele, nechci mi říkat, ten strom fakt vypadá hodně divně. Tak krápa chceš sport? Ne, v pohodě, já uteču. No. Dobře.
Musím říct, že to dřevo se ti bude líbit. To okay. Je fakt pěkný, ale víš, co je divný? Jo, ne, proti mě, je fakt rychlej. Tak, seš tady, ale čuž na to, Maki, z toho stromu kape krev. Fuj. Fakt, že jo? Dál? Ne. To je hustý náhodou, mně se to strašně líbí. Já nevím, mně se to fakt líbí, že jako ze stromu vám kape krev, tyjo. A ty plenky vypadají docela zajímavé. No, já si teda vytvořím styk. A to jsou normální jo, styky. Jinak, tohle jsem zabila na té poušti. Co to je? Nevím, bylo to zahrabaný vždycky, že jim to koukalo jenom ocásek. Aha. A tohle z nich vypadlo. Tak to je fakt divný. Tak jsem taky možná zjistil, že v tuto chvíli asi nemůžeme vůbec si vytvořit možná ten... To koště, protože my potřebujeme rozdrtit jedny ty dark gemy, tyhle ty černý a získat z toho prášek a nemáme žádný crasher na to, aby jsme to když tak udělali. Jo. Takže to je docela takový nápad, ale ten crasher wheel si můžeme potom někdy v budoucnu vytvořit, já na to koukám, je to taky celkem jakože zvláštní, ale nebo potom dokonce jako v okultismu v nějakým módu si tady můžeme vytvořit jakože něco, jo. Ale nevadí, no, takže teda dneska ještě nebudeme lítat na koštěti, je to celkem škoda. Nevadí. Ale co se dá dělat. Takže když tak někdy příště, já myslím, že na začátek takhle tohohle Evilcraftu jsme udělali jako asi všechno, takže Evilcraft máme asi spíš celá za sebou a příště zase budeme něco jiného dělat, takže asi tak. Uvidíme se příště, zatím čus. Čus.